Kapitola první vlas Přihodilo se jednou před dlouhým, dlouhým časem, dá se říci v jiném vesmíru. V tomto cizím rozměru žilo plemeno živých tvorů, kteří byli čistí a moudří a trvale žili ve stavu naprostého míru. Jejich svět byl od našeho velmi odlišný. Byl to svět světla. Tito živí tvorové se jmenovali šaligramové. A žili v oceánu zlatého světla, plavali v tomto světle jako ryby ve vodě moře tichá. A tyto bytosti dosáhly tak vysokého stavu harmonie a dokonalosti, že vůbec nepocítili nutnost pohybovat se. Nebyli z masa a kostí jako my, ale byli složeni pouze ze světla. Mimo to byli tak malí, že bychom je viděli. Pouze jako malý světelný bod, tak říkajíc jako mikrohvězdu. A přece měli všichni vyvinuté síly ducha, rozumu a vlastní osobnosti k nejvyšší dokonalosti. Tak se šaligram plémně líbezně vznášelo ve svém tichém moři světla jako nebeská konstelace. Ne všechny tyto malé světelné body zářily stejně silně. Některé rozšiřovaly kolem sebe pole obrovské energie a jasnosti. Jiné žhnuli jen slabě. Silnější se seskupovali dohromady do tvarů připomínajících věnce z růží a tvořili jemné, překrásné obrazce. Vypadali jako diamantové řetězy. Nejsilnější šaligramové se nacházeli uprostřed. Tyto bytosti rozšiřovaly tolik klidu a tak neuvěřitelnou harmonii, že všichni ostatní šaligramové se zcela sami od sebe uspořádávali kolem této skupiny maličkých elektráren, jako by je přitahoval magnet. A zcela uprostřed, v čele celého šaligram národa, bydlel nejhezčí a nejsilnější ze všech. Byl tak zářící a odpočívající v sobě, že všichni ostatní chtěli zůstávat jen vedle něho nacházel se ve stavu absolutní znalosti celého vesmíru, lépe řečeno, každého vesmíru, také našeho. Rozuměl nejskrytějším tajemstvím času, mohl cestovat v okamžiku do nejvzdálenějšího kouta vesmíru a dokonce i mimo něho. Znal minulost, přítomnost i budoucnost. Mohl činit v pravém smyslu slova stále to, co chtěl. Šaligram Rasa byla nejmocnější plemeno ze všech bytostí vůbec. Ve srovnání s nimi působí lidé jako opice. Ano, nejvyšší šaligram byl zcela dobrotivý a skromný a neměl nejmenší úmysl způsobit jen nejmenší nepříjemnost. Jeho jediná myšlenka byla, aby vesmír spokojeně fungoval a vždy, když by přišel z rovnováhy, ji hned zasáhnout a přivést jej opět do původního stavu. Jméno tohoto nejvyššího mezi všemi bytostmi bylo Shiva. Všichni ostatní šaligramové považovali Shiva za svého otce. V tomto světě světla všechno běželo pokojně a klidně a v perfektním pořádku. Přišel ale čas, kdy nejprve jeden šaligram a potom další zhledali že tento domov už není pro ně dost vzrušující. Tomuto domovu čistého ducha, kde spolu komunikují na úrovni myšlenek, chybělo podle jejich názoru jedno – zábava, rozmanitost a štěstí. A tak se jeden z nejsilnějších národa spojil s otcem Šivahem. Já chci objevit jiný svět, prohlásilo dítě. Dovol mi vzít sebou několik bratrů a my budeme kolonizovat nějakou jinou dimenzi. Toužíme po takové zkušenosti. Milé dítě, kam si přejete jít? Ptal se Šiva lehce pobaven. Já nevím, ale musí existovat svět, který stojí za to, aby byl objeven. My zde máme mír, ale zapomněli jsme, jaké to je začít něco nového a prožívat to. To je to, po čem my toužíme. Řekni přece, otče, je takové místo s hezkým prostředím a spotřebnými podmínkami pro nás? Otec přemýšlel krátký okamžik, přestože již věděl, co se stane. A v této přestávce, trvající několik vteřin, přeměnil nejkrajnější hranice věčnosti svým nekonečným rozumem a potom řekl ano. Dále potom vysvětloval svým dětem: K splnění vašeho přání přichází v úvahu jen fyzikální svět se hvězdami a planetami. Většina světů je pro vás nezajímavá, jsou prázdné a neslouží žádnému jinému účelu, než držet v rovnováze gravitační síly ve smíru. Ale je tu místo, planeta v nejvzdálenějším koutě, v čtyřrozměrném fyzikálním světě. Je to skutečný drahokam. Má všechny krásy, které si můžete přát. Skutečně, tu planetu byste mohli proměnit ve šťastný svět. Jděte tedy v dostačujícím počtu s mým požehnáním. Vytvořte kolonii, moje milované děti. Budete si však muset vyrobit výbavu, když tam přijdete. Budete potřebovat planetové obleky, ale já vám při všem pomohu jděte a zkuste svoje štěstí. Zasloužíte si to. A když se něco nezdaří, zavolejte mne a já vám pomohu. Tak dobře, jak to půjde. Děti, které byly nejblíže, zářily radostí. I hned zorganizovali cestovní skupinu. Musíte vědět, že šaligramové byli tak daleko vyspělí, že k pohybu vesmírem nepotřebovali žádnou kosmickou loď ze světa světla do nové dimenze se přesadili sami svou vysoce vyvinutou myšlenkovou silou. Byl to začátek dlouhé a na události bohaté průzkumné cesty. Cestující se neměli na dlouhý, dlouhý čas vrátit do svého pokojného domova. Kapitula 2. Království Cestovatelé letěli nyní ve formaci písmené V. Přes moře Zlatého světla do oblasti mlhy, protchnuté rozdílnými druhy tajemných barev a forem. Byla to fascinující oblast, o které věděli, že tvoří bránu mezi oblastmi vesmíru. Letěli stále dále, až vstoupili do prostorového světa. Odtud to byl jen ještě krátký kousek, přibližně několik bilionů kilometrů k jejich cíli středně velké planetě velmi podobné naší, na rozdíl od naší, byla ve velmi čistém stavu. Tmavě modrá jezera s půvabnými zelenými ostrovy, plnými obrovských, nepředstavitelně krásných květin. Na planetě byl jen jeden kontinent, byl obklopený oceánem a na základě úhlu planetové osy bylo na pevnině pořád jaro. Když šaligramové v kruhu oblétali svůj nový svět, aby ho proskoumali a prohlédli, bylo jim jasné, že byl skutečně hezčí než v jejich k nejodvážnějších snech. Skutečný ráj. Mezi všemi existujícími nerosty se zdálo být nejběžnější zlato. Také diamanty ležely ve třpitivých seskupeních na zemi. Vnitrozemím se líbezně vinuly průzračné řeky a potoky, Teplota byla příjemná. Planeta se točila kolem své osy a měla proto den a noc. Všechno bylo velmi lákavé. Rozhodli se tedy pro okamžité přistání. Přece jen ještě zbývalo vyřešit problém přežití uvnitř hranice planety. Vliv atmosféry by jim bránil fungovat tak, jako doma ve světě světla. Dorozumívat se zde telepaticky a pohybovat se silou myšlenek. To bylo zde sotva možné. Aby zde mohli žít, k tomu budou zapotřebí kosmické obleky. Ale kde je měli vzít? moci je vyrobit se zdálo být nemožné, protože k jejich výrobě již kosmické obleky budou potřebovat. Toto byl první z mnoha problémů, které museli vyřešit. Proč na to nemysleli dříve? Ovšem, spoléhali se na Šivaha, ale on o této věci nemluvil. V každém případě se nic jiného nedá dělat, než jít dolů a podívat se, co se z přírodního prostředí může použít. Vedoucí expedice slétl dolů jako první. Ještě dříve, než vstoupil do vzduchem naplněné atmosféry, cítil vír důvěrného myšlenkového pozvání, stejného, jaký znal od svých bratrů doma ve světě světla. Sledoval myšlenkovou linii po cestě k jejímu počátku. Tam, na povrchu planety, viděl náhle dva šaligramy, jak mu září na pozdrav. A oba měli kosmické obleky. A nejkrásnější bylo, že měli také jeden připravený pro nově příchozího. Příchozí oblékl oblek a začal pokládat množství otázek. Co tu děláte vy? Byla jeho první otázka. Ach náš otec Shiva si vzpomněl na to, že budete potřebovat tyto obléky. A tak nás poslal napřed, abychom je pro vás vyrobili. My se vrátíme zase brzy domů. Zvolili jste si velmi dobré místo pro vaše přistání a osídlení, jak můžeš sám vidět. Vystavěli jsme již několik domů. Použili jsme stavební materiál, kterého je zde habaděj. Zlato. Když se nově příchozí, Krishana zvykl na svůj nový kosmický oděv, prohlédl se v něm v jasném jezeře, kde se mohl vidět jako v zrcadle. Oblek byl podobný robotu, jen byl hezčí a vypadal živě. Byl velmi podobný tvaru našeho těla a byl zhotovený z čistých látek bez nejmenší chyby. Oblek měl dvě oči jako naše tělo a řídící místnost, ve které teď seděl kry. Přímo pod čelem v místě mezi obočím. Tam byl také báječný počítač, s jehož pomocí byl kry, nyní schopen svůj objekt ovládat tak, jak si přál. Naučil se ho velmi rychle s elegancí a půvabem řídit. Jak to ostatní cestovatelé uviděli, přišli také dolů na novou planetu a obdrželi taková úchvatná vozidla, aby v nich mohli pojíždět a něco podnikat. Pokud byly šaligramové v gravitačním poli planety, bylo nutné zůstat ve vozidlech. Ale ta vozidla byla tak pohodlná a tak okouzlující, že to nikoho nerušilo. Naopak, vlastnictví kosmických obleků se ukázalo jako to nejlepší z celé výpravy. Neboť hmotné obleky jim umožnily dělat takové zkušenosti, které nikdy dříve neznali. Který se obrátil na jiného šalingrama, který se jmenoval Lákšami, a byl druhý nejvyšší. Zůstaneme zde. Na tomto novém světě je skutečně jako v nebi. Budeme se učit, jak bychom mohli vyrobit další vozidla. Použitím síly našich myšlenek potom můžeme pozvat více našich bratrů, aby přišli a žili tu s námi. Vznikne zde velká kolonie. Jak naši novou zemi pojmenujeme? ptal se Lakšami. Ať se náš nový svět jmenuje Baharat, odpověděl Kry. Neboť název se mu zdál, jako by se vznášel sladce ve vzduchu a těšil se na to, jak svého nového robota ty zvuky naučí vyslovovat. Všichni byli s výborným názvem srozuměni. Kry a Lak byli nejsilnější a nejúrozenější šaligramové a z toho důvodu si podrželi své pozice jako vůdci a vládli spolu. Všichni se dali vesele a s největším nadšením do práce, protože ještě v sobě nesli mír a harmonii své zářivé vlasti. Stavěli paláce a létající lodě poháněné jen silou myšlenek. Dokázali vyrobit v několika minutách technická vybavení všeho druhu, tak super inteligentní byly tyto bytosti. Mimo to používali své počítače a hráli si po celý den. Počítačový her se zúčastnil každý. Vyhledávali slovní hříčky, které nazývali básně, hry stóny, které nazývali hudbou a pohyby s vesmírnými obleky, které nazývali tanec. Brzy bylo jejich celé bytí věnováno těmto hrám. A když ve dne viděli slunce, připomínali si svého otce šiváha. a v noci, kdy pohlédli ke hvězdám, mysleli na své bratry, kteří žili stále ještě daleko ve světě světla. Tak měli stále na obloze milou vzpomínku a nebyli nikdy osamělí. Skupina vzkvétala uprostřed krásy, velkoleposti a dokonalosti života. Skutečně nalezli to, co hledali. Blaženoc. Kryšana a Lakšami se nejprve ujistili, že se každý ve skupině cítí dobře a přesvědčili se, že každý činil to, co měl, a všichni přitom byli spokojeni. Potom začali plánovat výrobu nového kosmického oděvu, aby mohli pozvat ještě jednoho bratra ze světa světla a ukázat mu, v jakém štěstí zde žijí objevili, že k vytvoření nového kosmického oděvu je nutné použít společnou myšlenkovou sílu a že tento oblek pomalu vznikne v obleku bratra On vzal na sebe tento úkol a nazval vyráběný oblek ženský. Když byl nový oblek stvořen, poslali myšlenkovou vlnu o velké síle do svého světelného domova. A brzy se objevil jeden z jejich bratrů, celý dychtivý, že mohl přijít a vklouznout do připraveného kosmického těla. Nový bratr se tvářil překvapeně a řekl, to je skutečný palác. Lák se vesele usmál, to není vůbec žádný palác, jsi v mém kosmickém obleku. Když vyjdeš, budeš vidět paláce, které jsme pro nás vystavěli, ale není žádný spěch, zůstaň nějaký čas zde, v mém vozidle a dělej mi společnost. Kry potom organizoval veselé pikniky na přilehlých ostrovech. Skupina se mohla se svými létajícími stroji, které skonstruovali ve tvaru zlatých labutí, vznést do vzduchu a odhalovat a proskoumávat celý zázračný svět, kterému se stala vládcem. Kry dostal nyní nový titul. Narayan, což znamená císař, Lák se stal císařovnou. Přibližně jedno století později byly obleky císaře a císařovny obnošené a bylo nutné je vyměnit za nové, s kterými se museli nejdříve znovu naučit právě tak obratně zacházet jako se starými. Mezitím bylo dost kvalifikovaných bratrů a tak nechali ostatní bratry převzít postavení císaře a císařovny. Když jeden z tělesných obleků začal ztrácet svou funkční schopnost, běžně přibližně po 150 letech posadil se s ním šaligram, který ho obýval zcela pokojně někam a přeskočil rychle pomocí síly svých myšlenek do nově vytvořeného těla, do nového planetového obleku. Starý opuštěný oblek byl nakonec spálen, a protože nové tělo, planetový oblek, bylo dokonce ještě lepší než to opotřebované. Nebylo nikým postrádáno a nikdo nebyl smutný. Když se ho musel vzdát, tak pokračoval život ve štěstí dále. Rok za rokem, století za stoletím, tisíciletí za tisíciletím. Stále více šaligramů přijímalo ve světě světla lákavé myšlenkové vlny od svých bratrů z planety a přicházeli... Aby se podíleli na pestrém čilém životě, tak se zvýšil pozvolná počet obyvatel z 900 tisíc na skoro 330 milionů. Paláce byly postupně stavěny poněkud méně okázale. Místo zlata bylo používáno stříbro. Utvořilo se mnoho malých království místo jednoho velikého, ale všechna byla vzdružena v míru pod dobrotivým vedením císaře. Když se putkávali, nepřikládal nikdo planetovým oblekům zvláštní význam, poněvadž byli ještě zvyklí cítit se jako šaligramové, i když se navzájem už nemohli vidět v čisté, zářivé formě, kterou měli před dlouhým časem doma ve světě světla. Nošení obleků se stalo prostě věcí zvyku. Bylo příjemné, ale už ne tak nové a nepřinášelo již takové nadšení jako na počátku království. Bylo prostě vedlejší a stalo se všedním. Kapitola 3, obrat. 2500 let od založení první kolonie se jednoho dne přihodila velká změna, událost, která otřásla mírem a štěstím, které až do té doby vládly. Vikaram jeden z prvních vládců v tom čase si zavolal k sobě jednoho ze svých bratrů. To je pěkný oblek, ve kterém se pohybuješ, řekl bratru. Jehož oblek byl ženského typu. Rád bych ho ohmatal. Bratr se smál. Jak ho chceš ohmatat? Chceš vyjít ze svého, abys to mohl učinit? Vykaram se usmál. Ne, samozřejmě ne, ale nech mě dotýkat se rukama tvého obleku. Vikaramova pozornost se stále víc obracela směrem ke kosmickému obleku jeho bratra a ten byl nešťastný nad tou změnou. Nebo Vikaram obdivoval prostě jen styl, obrys sílu, pohyb, barvu a ozdoby obleku a samotnému bratru věnoval stále méně pozornosti. Chtěl mluvit už jen o obleku. Chtěl vidět, jak oblek pracuje, zda je teplý nebo chladný, měkký nebo tvrdý. Jak pošetilé, namítl bratr. Malé slovíčko, ale byla to první nadávka, kterou vyřkl šaligram od doby, co šaligramové žili v Baharátu. Ať, ale v každém případě je můj oblek na vyšší úrovni než tvůj, odpověděl Vikaram. A to byl v království první výraz arogance. A ve skrytu nechtěl Vikaram svůj planetární oblek vyměnit za jiný, protože nevěděl, jaký nový by dostal. A tak se projevila poprvé závislost. Chci raději všechno, co je jen možné s tímto tělem zakusit, pokud ho ještě mám, řekl Vikaram jednoho dne ve své obavě o budoucnost. A to byl počátek žádostivosti. Vikaram nebyl bohužel jediný, který začal mít takové nové a strašlivé myšlenky. Šaligramové se jevili všichni náhle unavení a už si spolu tolik nehráli jako dříve. Začali se stále více zaměstnávat svými kosmickými obleky a učili se dokonce, jak je nechat automaticky fungovat, zatímco si uvnitř mohli zdřímnout. A brzy to byla ta nejoblíbenější hra Hra s druhým planetárním kosmickým tělesným oblekem, jen kvůli pocitům, které počítače zaznamenávaly do paměti, ale přímým způsobem, bez okliky přes tělesné obleky, spolu hrály stále méně. Šaligramové úplně zapomněli své telepatické schopnosti. Potom se jednoho dne přihodilo toto: Tělesný planetární oblek který byl zapojený na automatické řízení, mluvil s druhým ani šaligram uvnitř, mu dal k tomu poput. Počítač strhl vládu na sebe a šaligram byl zajat, bezmocný uvnitř. Nezůstal jediný mezi svými bratry. Tělesné obleky začaly rychle měnit uspořádání společnosti. Postupně převzali kontrolu nad svými oslabenými vůdci. Šaligramy Poněvadž ti byli již příliš dlouho vzdálení ze svého domova a neměli už dost potřebné koncentrované síly, aby získali zpět kontrolu nad hmotou, tělesné obleky jim vzali všechnu sílu. Paměť obleků si přála zesílit příjemné pocity, které se naučila zhromažďovat a nejdůležitější činností se stal kontakt s jinými těly šaligramové byli tak zmatení, že nedokázali reagovat na takové masivní převzetí moci. Když se pokoušeli uhájit svoji autoritu, setkali se opět s arogancí, lačností a zlostným chováním. Výsledkem byly nezhody a rozbité bratrstvo. Království se rozpadlo. Síla výbuchu ničivých myšlenek byla tak otřesná, že kontinent, na kterém žili, se pod nimi rozlomil na sedm částí. Paláce se zhroutily v bouři přírodní katastrofy, vědecký a technický materiál byl zničen a obyvatelé planety ztratili své bohatství. Zachoval se jen malý zbytek na původní části kolonie. Tu si tyto stělesněné bytosti opět připomněly svého zapomenutého otce, žijícího daleko pryč v jiném kosmickém rozměru všemohoucího Šivá. Začali mu volat a on posílal vyslance. Chcete jít domů? Ptal se jich. Vlastně se nám zde líbí, byla odpověď. Ale vezmi od nás utrpení, neboť to je to, co se nám nelíbí. Šaligramové dokonce zapomněli, kým opravdu jsou. Začali se identifikovat s těly, která obývali. Byli jako náměsíční. Kapitola čtvrtá Rostoucí temnota. Jak plynul čas, přicházelo na planetu stále více šaligramů, neboť se ve světě světla šířilo, že tam dole je příjemná zábava. Tam nahoře nevěděli ještě nic o problémech, které planetu pokryly jako tmavé mraky. Těla byla pro ně tvořena nyní fyzickou silou na místo myšlenkové, neboť síly myšlenek byly ztraceny. Mnozí noví příchozí se stali známými. Nebo ti měli ještě čerstvé síly, zatímco ti, kteří zde byli déle, spotřebovali již velkou část své energie. Probouzeli v kolonistech vzpomínky na jejich světlý domov. Ale většina, která jim naslouchala, nezměnila své nynější návyky. Byli příliš dlouho na planetě a byli příliš navyklí na tuto formu života. Mohli si sotva něco jiného představit ale noví příchozí nezhledávali život zde vůbec tak pěkný, jak očekávali. Věda a technika zanikly a byly zapomenuty. Takže obyvatelé planety byli velice chudí. Příroda se stala také krutou. Místo věčného jara byly nyní další roční období jako studená zima a horké léto. Místo jediného království bylo mnoho izolovaných skupin a kultur, Mnoho z nich dokonce zcela zapomnělo existenci ostatních. Každá skupina sepsala své kolektivní vzpomínky o životě ve zlatých časech a tyto legendy různých skupin se navzájem podobaly, ale oni se nikdy nesešli, aby je spolu porovnali. A tak pokračoval stále dále izolovaný vývoj skupin. Vždy, když přišel nový šaligram z jiné dimenze s poselstvím o byli obyvatelé planety velmi dotčeni ve svém nitru. Vzniklo mnoho představ o vzdáleném otci. Nazývali ho Jašuvar nebo Jahuba a uctívali ho různými způsoby. Byli si jistí, že on může všechno slyšet a vidět a chápali, že nemá žádné tělo jako oni. Ale kde žije a jak může někdo vůbec žít bez těla, to nemohl již nikdo pochopit. Brzy začala skupina, která zůstala na území prvního císařství stavět sochy těl, prvních císařů a králů. Věřili, že náleželi k vyšší a mocnější rase bytostí, které kdysi vládly planetě nad přirozenými silami a teď ovlivňují z jiných hvězd nebo kosmických oblastí stále ještě telepatickým způsobem události tohoto světa a že se někdy zase k ním vrátí. Proto v budovách, kde byly sochy vystaveny, zpívali pro tyto výsosti velebné písně a přinášeli jim jiné důkazy úcty, aby si je naklonili. Slavné jméno první výsosti Kryšaná bylo všude velmi opěvováno a oslavováno, ale nikdo si nevzpomínal na dítě Šaligrama, které kdysi žilo v tomto velkém kosmickém oděvu neboť si již vůbec nepamatovali na to, že oni sami byli šaligramové. Někteří z nich, kteří byli vývojem nejvíce zděšeni, opustili své osady a začali žít osaměli v džungli a na horách. Tam trávili svůj život v tichu. Přicházeli jim v myšlenkách různé zajímavé představy. Máme duši, říkali jeden druhému. My nejsme jen tělo. A co je duše? Zdázali se zase jiní, takové vedli rozhovory. Jednou pravil někdo vzrušeně, možná, že je duše podobná nejvyšší bytosti, Išuvarovi. Ovšem, souhlasili ostatní, tak to musí být. Duše je Išuvar, hledejme nejvyššího. Zrodil se nový pohled na jejich existenci a věci se začaly ještě rychleji měnit, neboť mnozí věřili, že důvěrně znají i Šuvara a jeho vůli. Začali říkat, že jeho přáním je, aby dobili sousední kolonii a že by ho potěšilo, kdyby umírali v boji proti zlým sousedům a že on bude nevěřící nenávidět. Mnohé kolonisty přesvědčili a oni věřili těm, kteří to vyhlašovali. Jménem otce Šaligramů byli povoláváni první vojáci. Tak málo se vědělo o jeho skutečných úmyslech. Velký otec tě potřebuje, říkalo se. Jak se množil počet falešně věřících skupin, tak stoupal počet válek. A kolonisté si své kosmické obleky vzájemně ničili stále ve větší míře. A tak začali ve stejné době také obleky s větší rychlostí rozmnožovat, aby opatřili náhradu. Ale pokaždé. Když jeden ze šaligramů byl nucen svůj oblek opustit, poznal opět svou pravou totožnost jako světelný bod. Jenomže byl potom již tolik svým fyzickým způsobem života protchnut, že když se ošatil do nového, mladého tělesného obleku, tak na svou světelnou bytost i hned zase zapomněl. Bylo skutečně veselé pozorovat všechny tyto drobné světelné body které věřili, že jsou velké obleky z hmoty a trávili svůj všechen čas, aby svá těla uspokojili. Tělesně orientovaní šaligramové byli stále náruživější k tomuto způsobu zábavy a stále zlostnější, když radosti nemohli provozovat. A byli stále žádostivější. Jejich společnost byla stále skaženější. Ti ze světa světla přicházeli v rychle rostoucím počtu, Všichni chtěli vidět, co sem ostatní táhne a také hrát úlohu ve velké divadelní hře, která zde dole probíhala. Brzy byl svět světla svými obyvateli zcela opuštěn, kromě nejvyššího vůdce šaligramů, Šivaha. On se nehnul, ale věděl o všem a čekal na vhodný okamžik, aby zakročil. Kapitola 5. Konec hry Nyní byla planeta strašlivě přelidněná. Skoro 5,5 miliardy šaligramů se tam usídlilo a žilo v materiálních tělech, která byla stále horší kvality, vydržela stále kratší čas a mimo to byla náchylná k nemocím a zrůdným tvarům. Obyvatele, především noví příchozí, sestavili opět ztracený vědecký a technický materiál. A s jeho pomocí byly mnohé kolonie zbavené své izolace a bylo navázáno ztracené spojení. Ale místo přátelství se vždy vyvinula tím větší konkurence. Z toho vznikaly velké výboje a války. Nová vědecká poznání byla využita k výrobě strašných zbraní, které mohly snadno ničit kosmické obleky druhých šaligramů. Nikdo víc nemluvil o duši. Věřili, že když oni přeruší funkci kosmického těla, že ono zemře. Docela zapomněli, že v tělech bydlí šaligramové, tak zaostali ti to malí, živí, tvorové. Když pro obrovské obyvatelstvo začal být nedostatek věcí nezbytných k životu, začali se navzájem stále více nenávidět. Bylo stále méně přírodních zdrojů jako například paliv k pohonu znovu objevených létajících strojů a nových na kolech se pohybujících křesel, s kterými se obyvatelé planety pohybovali rychlostí větru z místa na místo. Příroda jim odepřila podporu. Všechny sobecké zábavy obyvatel planety byly ohroženy. Jejich egoismus a jejich domýšlivost byli uraženy a proto chtěli zabíjet. Jiné řešení si neuměli na přeplněné planetě představit, vymýšleli strašlivé zbraně, které velice účinným způsobem zničili mnoho těl. To, co nazývali životem, bylo horší než kdy jindy. Ti, kteří následovali jednoho živahova vyslance, nenáviděli ty, kteří následovali jiného. A protože kosmické obleky byly rozdílného typu, nenáviděli ti se světlejšími obleky ty s tmavými a naopak. Ti z obleky mužského typu utlačovali bratry z obleky ženského typu. Ti, kteří žili v jedné kolonii, nenáviděli ty, kteří bydleli v jiné. Každý bezohledně a brutálně usiloval jen po splnění svých vlastních přání. Planeta se změnila z květinové zahrady v trnitý les. Přece bylo ještě malé množství šaligramů, kteří měli hluboko ve své paměti skryto tušení o tom, jak byly věci kdysi jinak a nevědomky zachovali přes všechny těžké časy těmto vzpomínkovým stopám věrnost. Vzpomínali si v podvědomí ještě na svého otce a podvědomě si též připomínali, že býval naprostý mír, a dokonalá harmonie. Nějakým způsobem emocionálně věděli, že někde někdo bydlí, který by mohl očistit tento špinavý svět a přivést ho zpátky ke svému původnímu stavu nejvyššího blaha. Ale kdo byl ten někdo a kde je nyní? Dítě Šaligram, které bylo prvním císařem v dlouhém minulém zlatém období vyměnilo mezi tím 84 těl a zapomnělo svou první identitu. Nyní trávilo velkou část svého času před obrazem Naraja na prvního císaře, kterým bylo ono samo, ale to už nevědělo. Vzývalo ten obraz a věřilo, že to je nejvyšší otec. Žilo ušlechtile a soucitně a věnovalo se jen uctívání a pomáhalo jiným bytostem, aby byly šťastné. Myslilo stále na nejvyššího otce a ptalo se, kdy přijde. Jak dlouho může ještě tato bída pokračovat? Jistě ne navždy. Nemůže trvat dalších sto let, natož tisíc, nebo dokonce tisíců čtyřicet. Bylo stále hůře. Stále častěji byly války, a hlad a příroda krutější. Obyvatele postihla zemětřesení a záplavy jako odplata za jejich znečišťování přírody. Začali volat otce, aby je zachránil. Jejich volání bylo vyslyšeno. Šivach věděl, že nyní byl čas zasáhnout, že šaligramové to myslí čestně. Cestovatelé už měli dost, chtěli jít domů, ale byli zajati ve svých oděvech. Otec se rozhodl, že je přivede zpět, že je naučí opět létat a že je opět uloží do oceánu pokoje. V pravém okamžiku se Živa jako Blesk objevil na planetě. Vstoupil do kosmického oděvu dítěte, kterému zůstalo věrné během svého dlouhého pobytu na planetě a které zůstalo nejčistší. Usadil se vedle dítěte v jeho kontrolní místnosti mezi obočím. Halo, řekl jsem šivach a nejvyšší vyzdvihl malého šaligrama z jeho těla a ukázal mu jeho pravdivou podobu. Šivách začal dítě učit, jak opět může létat, jak se opět může stát tak čistý jako otec. Mysli jen na mne a nabudeš opět své dokonalosti. Leď vítězně naspět do světlého domova. Toto pravil otec Šivach dítěti brzy se rozšířila zpráva, že Šivach skutečně přišel. Ostatní přispěchali, aby vše vyslechli. Protože Šivach neměl žádné tělo, půjčil si oblek toho prvního dítěte. Dal mu jméno Brahma a používali jeho ústa, aby mohl mluvit. A jeden po druhém si šaligramové uvědomili svůj původ. V několika letech se poselství o tom, že otec přišel, aby je zase zavedl domů, rozšířilo po celé planetě. Bylo také mnoho těch, kteří tomu nevěřili, neboť byli příliš hluboko v zajetí neznalosti svého materiálně orientovaného vědomí. Jiní byli prostě zprávou probuzeni, když si uvědomili své opravdové vlastní já. Ve stejné době, kdy planeta obdržela ústní poselství, začaly dostávat znovu probuzené děti vidiny, Šivahovým příchodem se jim vrátil do jejich mysli ztracený ráj, vidina jejich vlastní podoby, malého světelného bodu z jiného světa a možnost spasení z jejich vězeňských těl a běhu času. Byl jsem již jednou zde, řekl Šivach svým dětem. Přišel jsem před pěti tisíci lety, abych na planetě opět vytvořil ráj a objevují se na novo. Abych hrál roli v této nekonečné divadelní hře. Teď přišel čas, aby se sflékli své kostýmy a šli domů. Hra je u konce. Přesně v ten čas, když obyvatelé poznali, že otec skutečně přišel, dosahovalo zlo svého vrcholu a začala násilná planetární válka. Kovové řízené střely padaly z hora na přeplněná města a proměňovali celé části země v kouř a popel. Občanské války zničily jiné kolonie, obrovské záplavy, zemětřesení a jiné přírodní katastrofy zničily to ostatní. Jen jeden malý zbytek zůstal nedotčen. Šaligramové byli konečně vysvobozeni z jejich tělesných věznic. Všichni následovali Šivaha a letěli společně do své staré zářivé vlasti. Konečně byli volní. Šaligramové zářili nyní opět bez pohnutí ve svém moři míru a pokoje. Zářili velmi jasně a hromadili se okolo otce, který byl rád, že jsou všichni opět doma. Brzy zapomněli, že byli někdy pryč. Žádný šaligram si nemohl již rozpomenout na turbulentní události minulosti. Zdálo se jim, jako by již plavali věčně v tomto nehybném oceánu ticha, klidu, míru a štěstí. A potom jedno dítě cítilo, to mi nestačí, přeji si jiné blaho. Já chci objevit jiný svět. Otec se díval velmi mírně na své věrné dítě. A po že věčně se jevící přestávce jedné vteřiny řekl, ano, můj milí posluchači, budu se na tebe těšit zase uvnitř dalšího povídání, knihy, kapitoly, prostě zase u dalšího příběhu. Tvůj nejlepší kámoš, Daniel Paul.